Lusty LP76. Písmena LP v názvu značí Ladies Progress. Číslice 76 označuje 76 mm šíře uprostřed lyže. Testujeme ji v délce 155 cm a v rádiusu něco málo přes 11 metrů. LP76 můžeme už pravděpodobně zařadit do osvědčené klasiky tohoto českého výrobce. LP v názvu Ladies Performance značí, že lyže jsou spíše obecně vhodné pro dámy, slečny a sportující lyžařky. Lyže velmi snadno točí, je intuitivní, hravá a nejlépe jí vyhovuje střední rychlost a střední nebo kratší oblouky. Se svojí šířkou středu míří lyže do kategorie All Mountain, které jsou skvělé na tvrdší ranní pistě, říznou kratší a střední oblouky, ale stejně tak svoje uživatelky nesklamou ani později odpoledne v rozježděném nebo nerovném terénu. Konstrukčně jsou lyže LP76 postavené na klasickém dřevěném jádru, na klasickém sendviči, tak jak jsme tomu u většiny sportovních sjezdovkových modelů této značky zvyklí. Tento model cílí na všechny sportovní ambiciozní dámy, které čekají od lyže mimo jiné i spolehlivost a jistotu ve všech typech sněhu. Univerzálnost a krása pro všechny slečny a dámy. Tak by se dala tato lyže jednoduše charakterizovat.